Ahoj všichni, dneska nás, teda jenom vás, čeká video z mého dvoudenního chytání na tomto krásném rybníce, co je za mými zády. Nebudu ho jmenovat kvůli místním, aby tady nebyly davy rybářů, tak jdeme chytat. To je docela velký kapel. Tenhle souboj je hodně zajímavý tím, že máme zamotaný naviják, takže to taháme ručně. Tak snad se povede vytáhnout. Máme 5kg kapříčka, 65 cm. Na tenhle rybník je to moc hezký, tady jsme minulý rok chytali kapry kolem 30 cm a teďka jsme chytili hnedka takhle velkýho, za co jsme oba dva hrozně rádi a doufáme, že tady nachytáme ještě spoustu krásných ryb a samozřejmě vám to natočíme. Já mám taky kapříčka, tenhle ale bohužel bude asi menší, ale jsem stejně rád, že aspoň každá ryba se počítá. Jsem rád. Ani jsem nestihl natočit, ani jsem nestihl nahodit a už zabral. Povedl se mi maličký kapříček, má 47 cm, tak ho jdu pustit. To je normálně pstruh? Ale poprvý. To byl pstruh. Boju na kaprovský prut s rybou, co skáče. Tohle se často nestává. Musím ho držet pod hladinou, aby to nevypnul.
Tak povedl se mi pstruh na červy na kaprařský prut. To je poprvé, co jsem na položenou chytil pstruha. To pouštím zpátky, ať se tady hezky žije. Takže mám na prutě kapra. Jinak ten prut má vlasec asi na 1,5 kg. Takže a ten kapr bude celkem velký, takže jsem zvědavej, jak dlouhý bude ten souboj. Máme dochytáno, bohužel jsem vám nemohl natočit toho kapříka, kterýho jsem měl na ten splávek, protože byl hodně zraněný a nechtěl jsem to dávat na YouTube, ale vypadá to, že se mu to hojí, takže by to mohl přežít. A jinak jsem nachytal spoustu krásných ryb, celkem mě překvapuje, že jsem tady chytil pstruhy, ale oni se teďka často už vysazují na takovýhle rybníky. Tak Petru zdar.